Posílí na Silvestra spoje. Metro bude výjimečně jezdit až do 2:30 ráno, stejně jako některé hlavní autobusové linky. Oproti běžnému provozu pak bude jezdit víc. Mluvčí společnosti Ropit, která hromadnou dopravu organizuje. Praha zítra naopak omezí provoz lanové dráhy na Petřín a jezdit bude taky méně vlaků, říká mluvčí Českých drah Lukáš Kubát. Kolem 21. 22. hodiny vyjedou poslední vlaky. Tady nemůžete zastavit. Jo. Já odjíždím hned. Tak hned. Dobře. Já musím. Dobrý den, já tam budu za minutku u vás. Dobře, už za minutku. Tak fajn, tak pomalu vykládejte, já musím doběhnout do Lubrance. Dobře, no? dobře, díky. Díky. Naschledanou. Jako, tady jste v Praze. Tady jste v Praze, jako hejbní tou kostrou. Šup, šup. No, ty jsi mocatej, ne? Musíme nahodit úplně jinou atmosféru, takže moment. Atmosféra
silnice a před čerpací stanicí MOL. Na 17. kilometru je v levém pruhu sražený pes. Na D11 z Hradce Králové do Prahy od sjezdu na Pečky od 35,5 kilometru čekejte kolonu. Na 30. kilometru opravují vozovku, jede se levým pruhem, zdržení necelých 20 minut. Možná je trasa z exitu 35 po souběžné silnici zpět najedete za Sackou. Třeba si dosvítit, vole, by nebylo špatný, nepíči. Čumíš, ty vole, telefonuje, ještě ty krávo. To je ty vole kombinace. Jdu přes hranice jak vyjebanej tank, do všech klubů, do všech měst, na všech místech dělat. Nezájem přeskakuju plot, svou minutou jsi jako fingerboard. Nečekám krizů, nemám blok, pracuju furt, 6-5 celý rok, motivaci máme tolik. Ale pod nosem furt nemám pár, jsem tu jedinej z vás, můj rap je víc než pásmo. Jsem ze západu vest.